Celý video bez reklam, cenzury a v předstihu můžeš vidět na mém Hero Hero. Odkaz máš dole v popisku pod videem. Díky za podporu. Čau, vítám vás u nového videa. Je tady další díl Rande na slepo. Ježišmarja, jako to jsem se málem posral. Takže čau, já se jmenuji Veronika, je mi 18, jsem z Prahy a tancuji hip-hop a dancehall. Ahoj Verčo, my tě vítáme mezi alkoholikama zde na castingu. Jsem rádi, že jsi přišla si taky říct své neřesti a problémy. Co bys udělal, kdybych tě poprvé představila rodičům? Tak, já osobně bych se snažil udělat nějaký dobrý dojem, takže bych objemu tvoji mamku, řekl bych, že... Řekl bych jí, že má krásnou dceru, že je hezká ženská i v takovém věku. Dal bych jí růži a pozval bych jí taky na kafe třeba. OK. Kama, jak to mám teď překonat, vole, tohle? Stačíš, že bude říkat, že je stará. Ne, a ty řekni, přijdu, obejmu tátu. Obejmu tátu, podám ruku mámě. Ne, tak co bych udělal, já bych... Udělal tátu. Já bych to pozdravil. Zatím. Pozdravil? Pozdravil. OK, OK. Trojka. Já bych je taky určitě pozdravil, tím jsem si dost jistý. A asi bych neobjímal mamku, ani tátu bych asi úplně neobjímal, když se s ním vidím poprvé. A zeptal bych si jich, jestli hrajou UFCčko. A kdyby prostě byli jako, abych zjistil, jestli jsou do, na ty společenské hry a tak. A UFCčko pak... je společenská hra. A potom bych dal mamce samozřejmě kytku a tátovi fotbalovej míč. Poprvý jako hned, jo? Yes, nejde na co čekám. Máš, vole. Ať si nekopát. Což jim dáte na muziku. Ježišmar. Můžu utálet. Ahoj Verčo, čtyřka. Já budu asi normální, já bych se normálně slušně představil. Snažil bych se asi být nějak reprezentativně oblečený, abych tě neudělal ostudu. A určitě bych nikoho neobjímal, nikomu bych nedával míč, ani bych se neptal na UFCčko. Prostě bych se snažil být dostatečně reprezentativní kluk mojí nový holky v den seznamování s rodičema. Dobře. Pětka, ahoj Verčo. Já nevím, já bych se hlavně snažil být trošku jakoby sám sebou, abych jako jim neukazoval nějakou tvář a pak bych se choval jinak. A myslím si, že bych neobjímal tvoji mamu. Prostě asi si bych neobjímal ani s tyhle nikoho možná. A já si myslím, že přinést jako kytku už je takový jakoby moc. To je přehnaný hodně, no. Jo. Takže to já bych asi neudělal. Normálně bych sem přišel, snažil bych se být jakoby co nejlíp. Takhle to řeknu. Snažil bych se být co nejlepším jakoby tvým partnerem, aby jsem byl v jejich očích jako. A teď mám vyřadit tato jako nejhorší odpověď. Já. Tak rozhodně jednička. Máma by nebyla šťastná, kdyby objímala jako cizí kluk hned poprvý, to fakt ne. Takže jednička ven, no. Vadilo by, kdybych točila na TikTok? Tak jako asi by to úplně nevadilo, ale jestli by si potom se mnou točila na nějaký dospělejší stránky, tak bych ti to odpustil. Ježiš. Hele, pokud bys udělala ten TikTok hned poprvé, co se uvidíme, a zapojila bys u toho mamku, tak jdu do toho taky. Mhm. Já bych do toho asi šel, jenom kdyby v tom byl i táta. Dobře. Já bych ti to nedovolil, já bych tě nakouřil a řekl bych ti... Nakouřila, řekl bych, hej, žádnej TikTok. Já nevím, jako ta trojka byla taková nějaká a ta čtyřka zase jako chtěla, jako nechci, aby mi jako zase říkal, co jako mám a nemám dělat, ale zase jako... A chceš mít doma chlapa, je to tak? No, to se mi právě líbí, no, takže to nejde zas možná ven, takže asi ven trojka. Ne, to je čtyřka. To jsem čekal, že půjdu já do vajzlu. Jít na luxusní večeři s výhledem na moře na VIP balkonku jen pro nás dva nebo finále Ligy mistrů? Jako jelikož já mám rád jídlo, jako fakt hodně, tak určitě tu večeři. Já mám taky rád jídlo, taky jako fakt hodně, ale fotbal mám ještě radši.
A takže já bych to udělal tak, že 100% bychom šli na to finále Ligy mistrů. Tím jako jsem si jistý. Ale vzal bych nějaký VIP lístky, aby jsme tam i najedli. Mm-hmm. Hele, já bych vůbec nestavil fotbal mezi mě a tebe a prostě by jsem šel určitě jako s tou na večeři, protože si myslím, že nic jiného není a myslím si, že určitě je lepší se dívat na tvůj obličej krásný, než na skurvený míč. Ty vole, to má romantický dost. Já nevím, tak jako teď, kdo byl druhý, teď jako kdo mluvil. Já jsem říkal, že chci jít na fotbal. No tak to vem. Cože? Vypadni. Holka neví, není do života. Spíš hokej jako. Co si myslíte o holčičích selfiečkách? No tak jsou hezký, i nehezký holčičí selfiečka. A jsou taky takový jako obnažený a neobnažený. Já nevím, prostě to jsou selfiečka jako jakýkoliv jiný. Hele, už jsi skončil? Asi jo, jako prostě tak selfiečka. Hele, já pětka, tak já říkám, OK, nevadí mi, když nejsou přehnaně jakoby stupidně vypadající, jakože duckfacey a různý tady ty věci, to mě fakt jako vůbec ne, se mi nelíbí absolutně a akorát mi toho holku zmuse, ale jestliže to má zachytit její krásu a chce se jim prezentovat, tak nemám proti, nic proti tomu. No tak ta druhá odpověď byla taková hloubější. Tak to první ven, no. Jako se seznámit, ty nikdy. Počkej, já to musím sunout. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Mimochodem, Verčo, no. Já zrovna tvoje videa jsem viděl, jak tancuješ a fakt tancuješ mega dobře. Děkuju. Jsme neviděl, ani se na ně nepodívám. Chápu asi, no. Hodně, najdi si nějakýho 12-letýho kluku. Tak ahoj, já jsem Lily, je mi 20, jsem z Brna a ráda zpívám. A mám pro vás pár otázek. Ahoj Lily, jsme rádi, že jsi přišla a doufáme, že nám dnes něco zaspíváš. Správně, souhlasím, taky to chci slyšet. Porota je plně připravená, tak se budeme těšit na tvůj výkon. Jsme na špičkách. No takže první otázka. Na co jsi v životě nejvíc pyšný? Tak já jsem asi pyšný jakoby na to, kam jsem se třeba jako dostal, jakože třeba prostě, když jsem byl jako malej, tak jsem si učil nějaký své jako cíle, jako životní nějaký a postupně se mi to jako plní nějaký ty etapy a tohleto, takže asi jako na to jsem teďka nejvíc pyšný, jakože jsem si řekl, jo, prostě ve 20 chce být tam, bum, byl jsem tam třeba a takovýhle jako věci, no. Tak já to mám hodně podobný, já jsem hlavně hodně pyšnej na to, že jako i přes nějaký jakoby negativní zkušenosti s lidma jsem jakoby nezměnil třeba jakoby nějaký názory ve svém životě. Já teprve až jako když jsem starší, tak si uvědomuji, jak vlastně moc správně to je. Že když jsem byl mladší, tak to bylo takový, jakože hele, asi možná nemám pravdu, asi možná bych jako se měl přizpůsobit, ale jsem rád, že to vlastně tak jakoby nedopadlo a že vlastně jsem ve svém životě v takové pozici, že jsem prostě fakt šťastný, tak asi jako v tomhle. Trojka. Hele, já jsem asi teďka nejvíc pyšnej na to, jaký jsem. Oproti tomu, jaký jsem byl třeba dřív. Tak asi nejvíc na to, jak se chovám k lidem, který jako mám rád a k lidem třeba okolo sebe. A zároveň i sám k sobě. Takže asi na to, jak vystupuju teďka. Ať už na sociálních sítích nebo mimo ně. Já jsem asi nejvíc pyšnej na to, že z člověka, který neustále potřeboval v něčem pomoc a neuměl vítězit, se stal člověk, který je schopný se postarat o svoji rodinu. A že díky mým výsledkům jsou na mě hlavně pyšní lidi, na kterých mi záleží. Nebo spíš na jejich názoru mi záleží, takhle. Pětka, já jsem nejvíc pyšný na svoji dceru. To je docela těžký. Musím někoho vyřazovat? Jo, jednoho musí dát prej. Jakože teď si to asi neberte osobně, všichni jste měli hezkou odpověď. Ale asi dvojku. Můžu další? Jo, druhá otázka.
Jak si představíte dokonalý vyznání lásky? Tak vyznání lásky, když prostě ta holka za tebou přijde, chytne tě prostě pod krkem, řekne ti otevře držku a dá ti pořádnýho hubana a řekne ti tak, ty budeš šukat do mě. A tak, jo? Prostě klasický. Já ti pořádný hubana, tak já ti budeš. A prostě to je asi tak jako všechno, prostě tak romantika, jak má být, že jo? Pro mě asi největší vyznání lásky, když mě holka vyhulí u fifty. Když si jedeš PlayStation, ideál. A hulí tě hůl toho, jo. Já se omlouvám, že neumím být takový kratén hned, ale... Tak bude to stříhnout, abys byl. Asi potom se vystříkám držku frajerce, no. Když mě i potom miluje, tak mi to přijde fakt upřímný. Mě dá holka anál, tak jí miluju. Normálně, když jí ho pustím do zadku a ona normálně si neprdne potom, tak v pohodě. Když to dá normálně bez prdnutí. Jo, tam prdneš. Tak je tam prdne. Tak asi pětku pryč. Může další? Chodil bys s holkou, která už má dítě? To je jasný, že když tu holku miluješ, tak prostě musíš přijmout ze všem, jako co má, takže i prostě i to dítě. A jakoby třeba v mém případě bych se snažil jako pro to dítě být jako nejlepší, prostě jako je tam možný strejda, to znamená, že bych prostě pro něj dělal první, poslední a všechno, jako kdyby bylo moje vlastní. Pokud by třeba, nevím, tam jako jeho táta dělal nějaký problémy, prostě tak bych se furt snažil být prostě takovej ten jako v pohodě, ne jako vyrovnat se jemu tátovi, ale spíš mu dát právě to, co nemá, víš, od toho táty a tak. Tyhle, to je hrozně složitá otázka, no, jakože, a jako úplně upřímnej a vynechal jako to, že si budu vymýšlet. Poprvý. Ne, jakože ne, jakože fakt vážně, že, hele, upřímně jako nevím, jako nechci říct úplně, že ne. Protože to je blbost, když tu holku prostě miluješ, tak bys to jakoby dal, ale určitě by to byl by to jakoby zádrhel nebo byl by to problém, protože chci vychovávat jakoby svoje vlastní dítě. A vím, že je to asi egoistický, nebo je to možná blbý, ale... Hele, neříkám 100%, že bych to nedal, ale asi by to bylo taky, že bych si řekl, hej, jsem si tím fakt na 1000% jistý. A když už bych s ním potom fakt zůstal, tak bych si byl jako 100% jistý, že jí fakt prostě miluju a s nikým jiným ani nechci být. Protože to dítě by byla fakt jako velká překážka a hodně bych se nad tím rozmýšlel, no. Takže je to taková zkouška? Možná, no. Další? Já za sebe musím říct, že vím, že by mi to určitě jako nedělalo problém, protože jsem z rodiny, kdy můj vlastní táta přijal mýho bráchu, který má jinýho tátu jako vlastního, a tím pádem jsem za prvý v tom jako vychovaný, že to tenhle scénář může nastat a může to být úplně jako normální, přirozený. A paradoxně třeba konkrétně i můj brácha má mnohem lepší vztah s mým vlastním tátou než já. A co se týče toho pak jako příkladu v praxi u mě konkrétně, kdybych měl být s nějakou frérkou, tak asi by i hodně záleželo na tom, jaký je otec toho dítěte, protože kdyby byl dobrý, tak by jsem se samozřejmě nesnažil nikdy vyrovnat se tomu biologickému tátovi, protože každý dítě by správně, v ideálním případě, měl mít prostě mámu a tátu a snažil by jsem se být prostě co nejlepší kamarád a podpora i pro tu mámu, a kdyby náhodou ten biologický otec v té rodině nefungoval, tak by jsem se snažil určitě zhostit role otce a být co nejlepším příkladem a taky oporou i pro to dítě. Tak asi dvojka. Tak čtvrtá otázka. Čicháte si k ruce, když se poškrábete mezi nohama? Třeba když se sprchu a jsem ve sprše a teďka mě třeba svědí, prostě třeba stehno, tak se podrbu, že jo, pak si domejt vlastně, že jo, tak ten prs tam pod, no, jsem jako ujítne, že jo, tak si řeknu, jest, mám dobrý šampon, to si používám dobrý a jako asi jako takhle, no. Buď můžu odpovědět líbivě, abych řekl, nebo abych dokázal, jak jsem strašně dokonalý a tak dále, ale asi se i chci upřímně odlišit od té první jako odpovědi a možná i jako nastavit tu realitu. Já si myslím, že člověk dělá spoustu nechutností, který rozhodně nechce přiznat nahlas ani před kamarádama, natož před kamerou.
Takže já budu koně asi ten člověk, který mu nepůjde o vítězství, ale zkusím to trošku vyrovnat a být upřímný. Jasně, že se mi to několikrát stalo za život, že prostě jsem šál na nějaký místa a pak jsem se jak nejčí prasa a chtěl prostě, když se to smrdí. Jo, třeba, když přijdeš třeba z tréninku a tak si vás třeba i čuchnu k tomu, jak mi smrdí triko, prostě OK. Jestli mě to bude vrhat do špatného světla, tak mi to asi tolik nevadí a myslím si, že to dělá spoustu lidí a já chci teďka povzbudit a bojovat za ty lidi, kteří se nebojí být upřímní a nebojí se toho, že někdo bude soudit. No, já si myslím teda, že to je přirozený zvířecí pud, takže s tebou souhlasím, že to je úplně normální. Takže vyřazuju jedničku. Yes. Takže čau, jsem Jana, je mi 25, jsem Ukrajinka a mám pro vás pár otázek. Ahoj. Tak ahoj Jani, my tě vítáme. Ahoj Jani, ahoj. Privět. Privět. Máš bucket list? To je třeba tři z nás nevědí, co to je. Já to úplně přemýšlel. To do list prostě. Jo, jasně, jo. Bucket list a to-do list? Jo. Ne, jakože prostě to, co chceš v životě ještě zažít. To je vlastně rozdíl mezi bucket listem a to-do listem. No, ale jakože co chceš v životě zažít. No, jasný, prostě. No. Je jasný. No, ok. To už všechno, co je důležitý dala. Máš odpovídat, vole. Jako, no takhle. To jako není na odpověď, že můžeš ho koupit v Primarku. Tak já třeba odpověď ho používám, protože dělám jakoby hodně třeba věcí v práci a je těžký se fakt všechny zapamatovat. Takže v telefonu mám vlastně napsaný třeba body, prostě co potřebuji jakoby udělat v ten den. Ale to je počkej, to máš, ty máš to-do list. Ale bucket list je stihnout do konce života, jestli máš nějaký takový list. No. Je takhle, tak to mám tak, jako tuhle to si nepíšu, protože jako život je takový, že prostě nikdy nevíš, co jako se ti prostě přihodí nebo tak, ale jako nějaký body, který bych jako v životě chtěl, tak mám, ale mám je v hlavě, nemám to nikdy sepsaný. Jasný. Tak já mám určitě bucket list, taky to teda nemám nikde napsaný, ale vlastně během mýho života se ten bucket list hodně mění, že se mění priority, no teď už moc ne v poslední době, ale určitě mám nějaký ten bucket list a jako hodně tam jsou takový ty, pro mě teda aspoň klasické věci jako rodina, dům a procestovat celý svět. Trojka. Trojka, hele, bucket list mám, ale nemám ho úplně sepsaný jakože na jednom místě, ale funguje jako tak, že do poznámek si často jako píšu takhle věci a je to nějakým způsobem tam hodně random sepsaný, ale mám určitě spoustu věcí, které bych chtěl zažít a spoustu těch věcí už jsem z toho určitě i odškrtnul, nebo jsem je smazal, že už jsem je jako udělal, ale podle mě je to určitě důležitý, protože musíš mít něco, za čím chceš jít, nebo co chceš prostě zažít, no. Takže podle mě takovej ten, je fajn žít jako nějak normálně, že žiješ prostě od pondělí do neděle, ale potom je fajn prostě to nějak někdy i změnit, někam vjet, něco zkusit novýho a něco, co prostě normálně neděláš, no. Takže mám. Já za sebe musím říct, že určitě bucket list mám, dokonce se podle něj vlastně řídím od malička. A už se mi dokonce třeba v nějakých 22 třeba, myslím, se mi dokonce podařilo ho celý splnit a žil jsem fakt třeba rok tak jako nenaplněně s pocitem prázdnoty, že jsem fakt reálně nevěděl, co chci od života. Zaplať pán Bůh, tady ten stav trval jenom rok a teď mám samozřejmě ten bucket list nabombený cílema, kterých jen tak nemůžu dosáhnout, plus se těch cílů hodně. A ještě bych asi k tomu mohl dodat to, že já věřím v nějaký jako zákon přitažlivosti, že to, na co myslíš, to, co vlastně jako vyslovíš, to dostáváš od vesmíru nějakým způsobem. Takže já skrz moji práci, protože vlastně jako jsem hudebník, tak se snažím i do textu spoustu těch věcí a cílů říkat nahlas. Protože čím víckrát to řekneš, tím spíš se to stane a tady ta teorie je zrovna v mém případě fakt jako ověřená, takže já podle ní jedu. A těch cílů mám strašně moc a myslím si, že kdyby náhodou se mi opět stalo to, že bych naplnil všechny ty cíle,
tak si myslím, že se určitě objeví další výzvy, protože jsem věčně hladový člověk. Já to mám zase tak, já to mám trošku jinak asi než kluci, já přímo jako bucket list nemám, já mám spíš to, že já si trošičku podobně tady budu mluvit jak Erik, malinko jenom, že já si vizualizuju věci a prostě snažím se za nima jít, takže určitě mám věci, které by jsem si chtěl splnit, ale musím říct, že já si vizualizuju ty věci a fakt si za nima jdu hned, takže já si to plním ve, jakoby, jako jak to říct, že já si je plním hned prostě za běhu a za toho běhu si dávám další a další jakoby ty překážky, které chci ještě jakoby dosáhnout, nebo ne překážky, ty cíle, které chci dosáhnout, takže asi takhle. No. Takže všechno, jo? Jo, no. Tak je to těžký, no, tak asi jednička. Omlouvám se. V pohodě. Ahoj. Ahoj. Já jsem Georgíšek. Ahoj. Ahoj. Třetí otázka je, kdyby peníze nehrály roli, jaká by byla tvoje vysněná práce? Hele, kdyby peníze vůbec nehrály roli, ty vole, to jako, hele, úplně nejradši, jo, vím, co bych, nejradši bych prostě chtěl být sportovní ředitel nějakého fotbalového klubu. To by bylo úplně top, protože by mě prostě baví plánovat dlouhodobě a bavilo by mě tu sportovní stránku. Asi to a kdyby ne to, tak to co prostě dělám teď, natáčení videí, podcastů, 100% bych to dělal, i kdyby peníze nehrály roli, právě kvůli okamžikům, jako jsou tyhle. Hustý. Já mám asi taky dva možný scénáře. První je ten, že bych určitě dál dělal to, co dělám, protože já bych asi nedokázal být šťastný, kdybych měl dělat, i kdyby za velký peníze, práce, co mě nebaví. A já jsem hudebník a hudbu dělám od mých třeba jakoby 12 let a do třeba 22 jsem za ní nebyl víceméně zaplacený. A i když mě od toho všichni odrazovali, tak mě to dělalo šťastným a plus jsem i věřil, že mi to jednou vydělá. Takže jsem dělal hudbu, vlastně dělám ji doteďka. Teď už samozřejmě jako i hudba vydělává, takže je to doslova jako splněný sen. Ale pokud bych měl zapojit trošičku fantazii a zamyslet se třeba nad nějakou nad nějakým alternativním scénářem, kdyby mě nemohla živit muzika a třeba bych ji ani vlastně nemohl dělat, že bych třeba na to neměl nějaký jako proporce, jako talent a tak dále, tak bych určitě chtěl být vlastníkem bojového klubu nějakého a trénovat malý děcka a pomáhat jim jako dostávat z ulice. A to je jako, že fakt rýho, teď si nedělám srandu. Já chtěl bych mít prostě trenérskou licenci a pomáhat dětskám prostě dostat je z ulice, protože si myslím, že v bojových sportech, přestože to může pro někoho působit jako násilně, tak si myslím, že v tom je hrozně moc disciplíny, respektu a to jsou věci, které podle mě dětskám v dnešní době chybí. Já kdyby nezáleželo na penězích a na vzdělání, tak by jsem hrozně chtěl dělat s postiženýma dětma. Jakoby víš, jako s těma, co třeba já znám pár, měl jsem tu možnost se setkat jakoby s postiženým klukem a já jsem si ho strašně zamiloval. A musím říct, že to by byla moje, jakoby, to by byla moje jakoby vysněná práce, protože ty lidi jsou hrozně, jsou čistý strašně. Strašně čistý. A víš, co je nejhorší, že čím jsem starší, tak tím poznám víc té falešnosti, toho hnusu prostě mezi těch lidech. A musím říct, že třeba teďkon v Barbru k nám přišel ten klučina, ty jsi tam byl zrovna nebo ne? Nevím. Tak tam přišel kluk a ten má autismus. A s takovýma lidma já bych jsem chtěl pracovat. Ne s postiženýma, co nemůžou chodit vlastně, nebo takhle, ale prostě tady s těma autistami. Já vím, ale to by byla věc, kámo, tady těm lidem bych jsem chtěl hrozně pomáhat. Kdyby nezáleželo na vzdělání, na penězích a kdybych nemusel nic řešit, bych chtěl hrozně pomáhat těm lidem. Je to docela těžký, vy jste všichni odpověděli hezky, no. Tak trojka. A kdybych řekla, že si nepřeji, aby se zbavil s ex, co bys udělal? Asi by záleželo, že samozřejmě jsem tě ani neviděl, ani se neznáme, takže nevím samozřejmě ani logicky, jaká seš. Ale záleželo by to určitě hodně na tom, kdo seš a jaká by byla ta ex a proč by jsem se s ním měl nebavit. Jakože kdyby to bylo, já třeba jsem podle ostatních, já si nemyslím, že v mých očích, ale podle ostatních jsem hodně paranoidní v tom, že
moc nevěřím lidem, když řeknou, že už nemyslejí na svoje ex, nebo že už by nezavadili ani o svoje ex, protože zkušenost mě naučila, že stará láska jen tak nerazaví. A v momentě, kdy se dva lidi v nějakým určitým životním bodě milovali a byla tam i třeba vášeň a tak dále a třeba mohl být hezký sex nebo něco takového, tak ať se to člověk přizná nebo ne, tak furt bude mít v sobě nějaký sympatie k té druhé osobě. A myslím si, že by to vlastně mělo být trošku jako dobrovolný a mělo by to být vlastně jako automaticky na místě, že se s tou ex nebudu bavit. Opravdu by to muselo být hodně výjimečný vztah s tou ex a ty bys musela být hodně výjimečně tolerantní, aby nějak tady ty vztahy fungovaly, ale myslím si, že prostě co jednou skončilo, by mělo jako zůstat jako ukončený a nemělo by se k tomu vracet a určitě by jsem se radši víc soustředil na to, abych měl krásný vztah s tebou, než abych navazoval na nefungující vztah s bejvalou. Hele, tohle je skvělá odpověď, ale já jsem úplně v jiný pozici, protože já mám dítě třeba, a já za svůj ex musím být v kontaktu a musím se s ní bavit, takže kdyby ty si mi řekla, že si se nesmím bavit, tak bychom se asi rozešli. Protože láska k mému dítěti je o dost větší jakoby celkově. A to samozřejmě, jakože být... Jo, jasně. A jakoby zase jakoby říkám to, že já jsem v jiný pozici a prostě já bych si to nemohl dovolit se s ní nebavit, takže asi takhle. A má krásnou dceru, mimochodem. Jo. Jestli chceš krásnou dceru, není problém. No tak pětka, to bychom se museli rozejít, no tak co už. OK. Ale cením. Tak já jsem se šel na majíčku. Počkej, to si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Tak já jsem Maria, je mi 23 a jsem Ukrajinka. Ahoj Mario, vítej mezi námi. Tak mám pro vás první otázku. Kolik času bys mi věnoval? Tak snažil bych se ti věnovat jakoby minimum času, prostě co půjde, protože hodně času vkládám do sebe, protože jsem do sebe hodně zahleděnej prostě a potřebuju jakoby vyrůst kariérně, takže tak prostě bohužel. Číslo 2. Dvojka. No já bych ti věnoval asi tolik času, kolik by bylo zdravý, aby jsem vlastně ti dal nějakou volnost a zároveň ale abych s tebou i byl, aby sis nemyslela, že mě jako nezajímáš nebo že mám nějaký jiný priority, protože většinou, nebo u mě to tak teda během vztahu je, že ta holka je jedna z těch nejvyšších priorit. Ale zase to neznamená, že s ním musím být 24/7 a ne už jenom jako kvůli sobě, abych já měl ten čas, ale aby ta holka měla čas sama vlastně pro sebe, aby jsme si vzájemně nelezli na nervy. Trojka. Hele, pro mě je určitě důležitý to rozdělit mezi práci a vztah jako a čas s přítelkyní. Takže nějak tyhle dvě věci nakombinovat, protože bejt spolu non-stop, chodit spolu na nákupy, na záchod a na procházky není podle mě úplně zdravý a je cool, když mají oba dva i jsou ve vztahu, mají nějaký svůj život, mají i nějaký svoje vlastní kamarády a dokážou přežít i sami. A tak, aby byli šťastní, ne tak, aby si říkali, že chtěla bych být s tím druhým, protože je to prostě lepší. Ale zároveň samozřejmě určitě, kdybych s někým byl ve vztahu, tak bych s ním chtěl trávit určitě i zároveň jako hodně času. Ale ne prostě každý den 15 hodin denně, ale rozdělit to nějak rozumně, protože práce je pro mě fakt důležitá, ale vím, že je důležitý se starat tak prostě o práci, tak o zdraví, tak o vztahy, takže nějak to rozumně rozdělit. Věnoval bych ti tolik času, kolik by bylo třeba? A já pětka bych ti věnoval tolik času, kolik by si ho se mnou chtěla trávit. Tak jo, tak asi jednička, protože on říkal, že bude se mnou trávit co nejméně času. Takže třetí otázka. Bereš psaní nebo volání s jiným klukem jako podvod? Poznala jsem ho až v době, kdy jsme spolu začali chodit. OK, tak dvojka. Já nevím, určitě bych to nevnímal jako podvod, by se s ním bavil, každopádně nějaký přirozený půdy by mi asi jako trošičku jako
vyvolali nějakou jako žárlivost nebo něco, ale asi bych tu holku hned nepodezíral a hlavně, když bych byl přesvědčený o tom, že mě ta holka má ráda a já mám rád ji, tak vím, že by tohle to neudělala. Takže kdybych byl s někým, s kým bych byl jako 100% přesvědčený, že mě miluje, že mě má ráda, tak bych vlastně měl důvěru a vlastně bych tu svoji žárlivost ani jakoby nemusel jí nějakým negativním způsobem prosazovat. Já na tvoji otázku musím odpovědět taky otázkou, proč bys měla potřebu si začít psát s jedným frajerem v momentě, kdyby jsme spolu chodili, ještě k tomu, kdyby to psaní s tím frajerem a volání mělo začít do videu spolu jsme. Pokud by se tohleto přece totiž dělalo, tak by to znamenalo, že nejsi spokojená se mnou, protože jinak nevidím jako důvod, proč by si měla si chtít psát s jedným frajerem. A pokud by tvoje odpověď byla taková, že ale já jsem kamarádská a nevidím nic špatného na tom se kamarádit s klukama, tak já musím asi říct, že úplně bych nechtěl holku, která se takhle až moc jako kamarádí s frajerama, protože sám jsem kluk a byl jsem milionkrát svědkem i aktérem tady těch kamarádských románků a prostě to nedělá dobrotu, takže já bych za sebe řekl, že určitě bych žárnul, asi by mi to nebylo příjemný. Hele, pětka, taky by se mi určitě nelíbilo, kdyby si psal s jiným frajerem po čas toho, kdyby jsme spolu byli, protože nechci říkat, že co je moje, to není ničí, ale asi by to tak nějakým jakoby stylu mělo být, nebo způsobu by to mělo být, protože já si myslím, že ani tobě by se nelíbilo, kdybych si psal s holkama. Dvojka. Jo. Ven. Jo, ven. Takže čtyřka. Kdybychom si rozuměli, chtěl bys se mnou bydlet? No jasně. Já jsem ten typ kluka, že buď jsem svobodný a buď si užívám, nebo jsem fakt úplně sám a ani si neužívám, anebo mám holku, s kterou chodím a určitě bych s tou holkou vyloženě potřeboval bydlet, protože bych nesnesl asi usínání bez osoby, kterou miluju, s kterou mi je dobře, s kterou zažívám všechno, ať už jde o povídání se, koukání na filmy nebo sex. Takže určitě bych s tebou chtěl bydlet, kdyby jsme si rozuměli. Jakoby určitě, ale muselo by záležet na nás dvou, jestli bychom s tím oba dva souhlasili a měli hlavně jakoby ten život, jestli by ten životní příběh k tomu fakt jako směroval. A jde hlavně o to, aby se v tom vztahu cítila dobře se mnou. A jestliže by si cítila dobře se mnou tak, že by si se mnou chtěla bydlet, tak já bych byl moc rád. No, tak to je těžký. Tak... tak pětka ven asi. Jo, děkuju. Tak já jsem ahoj. Těšená. Děkuju moc. Těší mě, vás mě těší. Ahoj, já jsem Marie, těší mě. Krásná. Děkuju. Tak ahoj. Tak ahoj, já jsem Lily, mám 24 a ráda zpívám. Máš hezký hlas. Lily, můžu se zeptat prosím, ještě než se začneš ptát ty? Ano. Odkud jsi původem? Rýtku místku, což je u Ostravy kousek. To já znám, a jsi Češka nebo ne? No, myslím si, že jo. Okej. Máš takový přístup úplně, že jo? Přesně, takový. Jo. Je Slovenka. Takový rostlivý. Jo, přesně. Děkuju. No a mám teda na vás pár otázek. Těšíme se. První otázka je, co bys udělal, kdybych se s tebou vyspala hned první den? Máš tě plesk. Lopitka, když tak. Ne, promiň se. Tak třeba já jsem zastánce jakoby toho, že když jdeš jako poprvý takhle s holkou jako na rande a lítá tam prostě chemie, je to fakt jako prostě takový jako, že se řekneš, ty vole, to je hustý, prostě to jsem si tím nezažil prostě a fakt tam jako něco je, jako že se fakt prostě řekneš, ty vole, to je prostě hustý a prostě nevyjede ta holka po tobě jakože hned, ale nevím, jste třeba doma někde třeba nebo tohleto, a nevím, třeba koukáte na film a tohle a tak a třeba vyjede jako nějak nebo něco, tak jako asi jako v pohodě, ale zase tyhle je divný, jakože na první rande hned si zvá domů. No nevím, asi bych dělal kopačku na bradu, no. Ne, asi já sradu. Ne, prostě asi jako, nevím, jako druhý den, kdyby se to jako vyspala, tak bych na tím asi jako přemýšlel, no. Tak dvojka.
Já nemám jakoby nějaký předsudky, že kdyby se ta holka se mnou vyspala, jak kdyby hned, takže bych hnedko nějakým způsobem soudil, jako jo, měl bych nad tím pár otazníků, ale rozhodně bych k tomu nepřistupoval tak, že bych hned kvůli tomu tu holku odsoudil, jakože to není holka na vztah a tak dál, záleželo by taky i na té situaci, ale třeba by to prostě byla jakoby spontánní věc, která se stát měla v tu chvíli, a jestli by to bylo plný vášně, tak nevidím problém v tom, třeba jako aby z toho byl nějaký vztah, nebo potom do budoucna něco víc. Nevidím v tom problém, jakoby, když je to třeba na poprvý, v momentě, kdy to jako oba dva cítí, tak je to za mě asi v pohodě, že není to nic jako, že proč bych si řekl, hej, už nikdy nechci vidět. Ta otázka byla mířená na to, že jenom co bych na tebe řekl, kdybychom se spolu vyspali, anebo v momentě, kdybychom spolu pak jako měli začít chodit. Že to je docela jako dost pak jako odlišná odpověď. Že kdyby nám šlo o to se spolu jenom vyspat a vyspali bychom se spolu, tak by to asi byla jako mise splněna. A pokud bychom měli spolu začít chodit, tak by samozřejmě mohlo přijít pár otazníků, ale opět tam jsou jako možný scénáře, protože zažil jsem vztah s frajerkou, která byla super slušná, super konzervativní, a třeba jsme se, já nevím, 2 měsíce pomalu vídali a nic jsme spolu neměli, a ve finále jsme se pak spolu jednou vyspali a šlo to do hajzlu. A naopak jsem i zažil 5letý vztah, který vlastně začal šukáním na záchodě, když to řeknu jako úplně upřímně. A asi kdybych věděl, že jsi holka, která spí na prvním rande úplně s každým, tak bych asi nebyl ani vlastně rád za ten sex a ani bych nebyl rád za to, kdyby jsme spolu měli začít chodit. Ale pokud bych věděl, že máme mezi sebou tak silnou vzájemnou přitažlivost, že bychom to fakt nevydrželi a pustili bychom se prostě do toho hned ten první den, tak bych se tomu nebránil, a pokud by všechno vycházelo tak, jak má, tak bychom mohli zažít asi největší lásku. Já jsem úplně odlišného názoru. Já prostě, kdyby mi holka dala hned na prvním rande, tak je to pro mě prostě, já jsem člověk, který rád dobývá, a nemám rád, když je to snadný moc, a radši bych o tu holku bojoval trošičku díl, než aby se měl snadnou kořist a se střelil jí hned na prvním večeru, jako to mi přijde strašně laciný. No, tak to je teď docela těžký, jako. A ty to zvládne. Koho vyřadit, protože všichni jste měli jako docela dobrý názory, takže teda, já nevím, asi 5, asi by se mi nelíbilo, kdyby mě hned tak jako odsoudil za tuhle tu jako věc, tak asi 5, no. O ničem úplně jako ne. Druhá otázka teda, podle čeho rozdělujete holky na vztah versus holky na jednu noc? Tak podle toho, jestli na Instagramu ukazuje kozy, prdel, má OnlyFans a jede tam bomby. Já jsem to doteď asi nějak jako úplně nerozlišoval, neměl jsem zatím jako nějak rozdělený, jakože holka na jako občasný prostě, dobře, já to řeknu, má píchání, a nebo jako holku na vztah, takže nějak to jako úplně jako nerozděluju prostě vždycky, nebo většinou, když jakoby jdu za nějakou holkou a líbí se mi, tak jako vždycky chci, aby to bylo spíš něco víc. Záleží teda potom, jak to nějak pokračuje, když už si s ní vyspím a potom to třeba nějakým způsobem nefunguje, tak s ní samozřejmě nejsem, ale neberu to jako, že to je holka na píchání, ale spíš prostě jenom jako, že nevydařený pokus nás obou. To z něho jak rozbitá skubavka. Taky mám na tím nepřemýšlel. Hele, já to teda určitě rozděluju. Hele, asi úplně to hlavní, tak holka na vztah musí mít nějaký humor a musí být dobrý člověk, musí být prostě jako hodná. A naopak u holky na jednu noc, tak tam to tolik, no tam to prostě jakože neřešíš to, jaká je, jestli se s ní tolik nasměješ. Když je třeba mega hezká, tak prostě se s ní vyspíš, i když si s ní třeba tolik nerozumíš, protože je to na jednu noc. Ale samozřejmě v momentě, když ta holka jde ban nejhezčí na světě, Megan Fox, a byla prostě nudná a nebyla hodná, nebyla prostě reálně od srdce dobrá, tak by s ní prostě v životě nebyl. Je mi úplně jedno, jak pak vypadá. Takže podle tohodle to rozděluji já. Čeho rozděluji holky na vztah a holky na sex? No, určitě jako nemám tak vysoký nároky od frajerek, s kterýma bych měl jenom spát.
protože tam jde převážně stejně jako by jenom o to tělo, plus ale teda musím říct, že určitě bych už se nechtěl vyspat s frérkou, která nevím, by byla třeba fakt vyloženě blbá, zlá, nebo by měla prostě nějaký fakt špatný jako vlastnosti, ať už povahový nebo fyzický. Takže vlastně jako náročný bych byl asi na obě dvě tady ty skupiny holek, ale od holky na vztah bych určitě chtěl, aby byla lepší člověk než jsem já, aby, což jako není tak těžký, ale aby byla určitě lepší člověk než já, aby byla hodná, aby byla milá, aby byla nezišná, aby prostě ráda, čemu se směš, Háru? Mě zaskočilo, fakt bez zesraní, přísám. Aby byla... prostě se to nehodilo, promiň. Aby byla prostě hodná, abych se nebál jí představit svojí mámě. Chtěl bych prostě, aby holka na vztah, aby byla prostě dobrá, hodná. Ani by mi nezáleželo na tom, aby to byla nějaká jako sex bomba nebo něco. Spíš prostě, aby byla hodná, milá, dobrá, aby jsme měli vzájemnou chemii, aby se jí mohl představit mámě, mým kamarádům a aby byla asi i nějaká třeba pracovitá a tak. Zatímco od holky na sex bych očekával jenom v podstatě to, aby tam byla nějaká chemie, aby ten sex měl smysl a aby prostě nebyla vyloženě tupá, protože samozřejmě sex trvá nějakou chvíli, ale pokud se neteleportuješ hned po udělání, tak s tou holkou musíš ještě nějakou chvíli čas trávit, takže by bylo fajn si aspoň moc něco jako říct, o něčem si popovídat. Vyhodíš. Není tam náhodou ještě jeden? Ne, aha, dobře, já jsem se v tom trošku jsem se v tom ztratila. Asi bych vyhodila jedničku, protože jsou lidi, kteří jisté věci berou jako umění třeba, i když třeba vystaví nějakou část svýho těla. Samozřejmě, jakoby když je to moc, tak ano, to není dobrý. Ale když je to třeba i nějak jako hezky, ten její koncept provedený nebo tak, tak si myslím, že je to fajn, takže jedničku bych vyhodila. Já jsem udělal chybu, že jsem to nerozvěl, jsem to měl říct trošku víc toho. Nevazí. Čtvrtá otázka. Kdybys mohl učinit jednu věc zdarma pro všechny, co by to bylo? To bude asi extrémní klišé, ale asi štěstí. To znamená, že vlastně každý by dostal jakoby to, co by chtěl, pro někoho je štěstí třeba rodina, pro někoho svoboda, pro někoho peníze. Takže asi štěstí, jestli je to myšleno jako obecně jako pro lidi na celém světě. Počkej, jako spíš, ale ta otázka je spíš myšlená tak něco, co teďka stojí peníze. No, jako a bylo by zadarmo. A štěstí se něco takové, něco zrálé, takže to nemůžu takhle chcát. Jako nad tím bych strašně dlouho musel přemýšlet, protože odpověď na tady tu otázku, to je věc, na, jak víš co, kterou nechceš. Jako máš hned víc věcí, co bys chtěl udělat. Přesně tak, takže to by jako bylo jako pro, jako nějak probrat si to v hlavě. Tak ale jedno, co tě napadne. Jako co mě napadne, tak jako jídlo lidem, který nemají jakoby asi co jíst. Jako pro lidi, kteří si to nemůžou dovolit. A nebo celkově než jenom jídlo, tak třeba je nějakou tu hygienu prostě pro lidi, kteří nemají peníze, nebo pro handicapovaný, co jim nezaplatí nemocnice nebo pojišťovna nějaký. Co jim nějaký... třeba 14 věcí. Úplně všechno. Úplně jsou tuto. Se znám. Jak modelka, nekvizice. Že už světový mír. Určitě bych samozřejmě jako taky mě napadlo ten hlad, že bych jako vyřešil hladomor, protože to je věc, která podle mě jde reálně vyřešit úplně v pohodě. A na to, kolik trpí lidí na světě hlady, tak si myslím, že to je problém, který se fakt neřeší a fakt by se měl vyřešit. Ale abych neopakoval tu samou odpověď, a jelikož si myslím, že samozřejmě, taky si stojím za tím, že těch věcí, které by reálně mohly pomoct celému světu je víc, tak zmíním třeba zdravotní péči, protože třeba my zrovna tady jako v Čechách nemáme úplně jako špatný zdravotnictví, že jo? Máme všichni zaplacený jakoby zdravotní, máme skvělou péči doktorů, máme víceméně v určitých případech i jako dobrý doktory, dobrou léčbu, ale v hodně zemích světa to jako vůbec není standardem a myslím si, že jako docela velká část populace je na tom tak, že nemají ani vlastně řešení na ty základní problémy. Já nevím, že třeba my se můžeme zbudit s chřipkou, s nachlazením, můžeme mít zlomenou ruku, můžeme mít roztrhanou část těla, můžeme mít
problémy s čímkoliv a můžeme to prostě řešit fakt hned, zatímco v cizích zemích na to můžou umírat třeba malí děti, nebo naopak můžou umírat i rodiče od rodin a takže myslím si, že krom jídla je určitě stejně tak důležitý i to zdraví a zároveň je to věc, která podle mě jde zrealizovat pro celý svět. Ale samozřejmě víme všichni, že to je jako utopie, že to se prostě nestane, že jako ve světě musí fungovat nějaká rovnováha, takže i když je to hnusný, ale všichni víme, že to tak je, tak prostě to asi nebude vyřešit. Ale to zdraví. Myslím si, že ta zdravotní péče jako pro všechny by byla fajn. No tak to je jako zase těžký, že jo? Ale když to zjednoduším, tak to zkus brát jako jídlo versus zdravotní péče. No jasný, jo, přesně takhle teďkom nad tím uvažu. Takže podle mě asi nejdůležitější je zdraví, takže vyhrává to zdraví. Nečekal, už jsem odcházel už. Tak ahoj, já jsem Romča, 20letá podnikatelka. Ahoj Romčo, podnikatelka, vítáme tě. Umíš žádaně, prosím tě, za tom se. To má nastrt babička, já jenom beru penízky. Dobrý. V čem podnikáš? Tetuju a dělám design interiéru. První otázka, znamená sex na prvním rande konec zájmu? Ale jako za sebe musím říct, že jako ne, prostě s tou holkou, jako je tam není chemie nějaká a vyloženě to, je to jakoby nějak jako s tím člověkem jako už po takovém tom, víš, po tom prvním jakoby sledání nějakým způsobem jako netáhne, nebo něco takového si řekneš, jo, a musí tím dobrý pocit, to je fakt jako super, tak mi přijde jako, že prostě je kravina se jako vyspat jako s holkou, jenom tak prostě, já to třeba to takhle nastavený mám prostě, jakmile tam není chemie, tak to nejde, musí tam být nějaká chemie, musí to být vzájemný, že jo. Aby to za něco stálo, že jo, protože strčí to tam umíka, že bude celá, aby byla nějaká ta chemie a takhle, tak to prostě musí být, že musí to tam být prostě. Dvojka, my jsme tady už měli jako podobnou otázku, takže já na ní odpovím skoro stejně, a vlastně podle mě je jedno, jestli tam vlastně ten sex proběhne nebo ne, když to je vášeň, tak vlastně ani nezáleží, kdy ten sex byl, jestli byl na prvním rande nebo třeba až na desátém. Jo, já se na to pokusím odpovědět trošku jinak, než jsem na to odpověděl u té předchozí otázky a ve zkratce by mi to určitě nevadilo, kdyby to dávalo smysl a bylo to přirozený na prvním rande, ale zároveň by mě 100% nebavilo čekat třeba do desátého rande. To vím, že možná dřív se to třeba dělalo, ale vím, že nevadilo by mi, že kdybychom se viděli třeba 3x, 4x, tak by s tím byl úplně OK a nemuseli bychom spolu spát. S tím by byl úplně v pohodě, ale kdyby to prostě trvalo, že nevím, například ta holka by měla pravidlo, že hej, spím s klukem až po tom, co po desátém rande, tak bych na to jako, no nečekal bych na to, protože by mi to přišlo tak jako nesmyslný. A že bych na to prostě nečekal a mnohem větší smysl mi dává to udělat to v momentě, kdy to jako oba dva cítí. Prostě v momentě, kdy to cítíš, tak to prostě uděláš, v momentě, kdy to necítíš, tak to neuděláš ani když spolu půjdete 15x ven. Kamarád vedle mě prosil, ať odpovím fakt 100% upřímně, tak abych udělal radost nejenom jemu, ale i tobě, že doufám, že oceníš upřímnost, tak dřív jsem to měl tak, že když se mě na něco takového holka zeptala, tak jsem se snažil odpovědět tak, aby jsem se jí hlavně zalíbil. A to tak, že bych třeba řekl, že bych si klidně počkal 2 měsíce na to, než se spolu vyspíme a tak dále. Ale protože jsem párkrát zažil, že jsem potkal fakt super holky, který jako i doteďka zpětně po tom, co spolu už jako nejsme, tak na ně mám skvělý názor, přejem do života jenom to nejlepší, tak to vlastně ztroskotalo na tom, že my jsme si rozuměli úplně ve všem. A pak po nějakém jako tom dlouhém čekání, kdy je to sexuální napětí fakt silný, tak došlo na ten sex a ten sex prostě nebyl tak dobrý, jaký bylo to očekávání. A dokonce si myslím, samozřejmě určitě jako nechci spát s frajerkou, která jakoby dá během prvních 5 minut úplně každému na potkání, ale myslím si, že pokud mám nějakou vzájemnou chemii s frajerkou, tak si dokonce myslím, že je i lepší, aby došlo na sex co nejdřív, protože co si budeme povídat, na povahu si nevyhoníš, neuděláš si to a chceš, aby to fungovalo s někým, s kým budeš chodit i v posteli, protože z největší pravděpodobností, pokud všechno bude fungovat tak, jak má, tak s tou dotyčnou osobou budeš spát docela dost dlouho, v momentě, pokud se nepodvádíte a uznáváte nějaké jako hodnoty. Takže za mě není špatný se vyspat s frajerkou hned ten první den, pokud je tam vzájemná chemie, pokud nejsem jeden z mnoha, s kterým se vyspí na prvním rande a pokud to pak má mít budoucnost, tak tu budoucnost mít bude. Můžeš zopakovat otázku, prosím.
Že oni, ne, já ti to řeknu takhle, to není tak. Promiň. To není tak, ale já jsem až pátý a já vždycky úplně už vypínám, protože oni úplně to tady mají napsaný, to čtou, blbečci. Dobře, tak poslouchej, jo? Ano. Znamená sex na prvním rande konec zájmu? Ne, vůbec, dělo, pecka. No, tak děkuji, ale jdeš. Máš poslouchat. Co by měl každý aspoň jednou v životě zažít? Podle mě každý by měl někdy zažít prostě něco hezkého, to znamená nějaký zážitek pěkný, který prostě si uchováš v hlavě, víš, srdíčku prostě na celý život, budeš na to prostě hrozně rád jako vzpomínat prostě. Podle mě by každý jako měl třeba i zažít prostě, jakože i třeba, nevím, nějaký jakoby výlet, ale to je spojený spíš s tím zážitkem a tak. A nějaký adrenalin určitě taky jedno z život, to znamená prostě, něco prostě, čeho se bojíš, tak prostě zkusit restnout to a říct si, jo, tyhle, pokořila jsem to prostě, je to dobrý, něco takovýho, něco bázivýho. A hlavně, aby to bylo příjemný, že o tom člověku hlavně. No, taková neutrální odpověď. Dvojka. Jako souhlasím s jedničkou, ale já si myslím, že by ten člověk právě, nebo každý by měl zažít i něco hodně špatného, a to kvůli tomu, aby si vážil potom těch dobrých věcí, které během toho života zažívá. Protože ve chvíli, kdy ten člověk třeba nezažije plácnu, třeba zlomený srdce, neříkám, že to tak je vždycky, ale pak si třeba neváží toho aktuálního vztahu, který má, nebo nějaký holky, která ho miluje a on tu lásku třeba opětuje nebo něco, ať už jde o holku nebo o cokoliv, to mě napadlo jako první. Takže určitě jakoby něco špatného, aby ten člověk jako vážil těch dobrých věcí a věděl, že vždycky může v životě být hůř. Za sebe musím říct, že v momentě, kdyby člověk měl zažít hlavně jenom jednu věc, tak musí mít asi docela nudný život. A myslím si, že určitě by měl zažít jak něco strašlivého, aby se naučil vážit těch hezkých věcí, tak by měl podle mě i zažít nějaké jako šílenosti. Mělo by to být cokoliv, ať už se to týká jak srandy, tak sexuality, tak zdraví, tak cestování. Podle mě jako člověk by určitě měl chtít vidět svět, měl by chtít se nějakým způsobem vyřádit sexuálně, aby pak jednou mohl být v klidu. Podle mě by člověk měl asi i vyzkoušet nějaké špatnosti, ať už to jsou třeba drogy nebo něco takového, samozřejmě záleží, jaký drogy, v jaké množství a tak dále. A určitě by člověk měl zažít zlomený srdce, jak chutná, ale i bolí láska. A měl by člověk zažít i strach o svůj život, aby se naučil s ním nějakým způsobem pracovat a víc si ho vážit. A co bych minimálně každému přál, aby zažil, aby poznal lásku. A to teďka myslím fakt jako naprosto upřímně. A nemyslím jako typickou romantickou lásku, jo? Bavím se o já nevím, třeba lásce třeba matky k dítěti. Jo? Aby člověk prostě zažil, jaký to je milovat a být milován, protože to si myslím, že ve finále, ať jsme každý odkudkoliv a děláme cokoliv, ať jsme jakýkoliv, tak stejně se všichni shodneme na tom, že nejhezčí věc je být milován a milovat. Ale já jsem chtěla vyhodit hnedka na začátku, ale ty to máš, kdybyste četl ze Shakespearea, ty krásu. Jako takhle, nečtu to. No, tak asi jednička. Co pro tebe byla největší životní lekce? Je docela těžký, dvojka teda. Pro mě těžký vybrat jenom jednu věc. Já jsem teda mladý, takže já si myslím, že jako spoustu životních lekcí ještě zažiju. Ale vybírám si buď mezi jedním vztahem nepovedeným, a nebo mezi tím ještě, jak jsem vlastně přišel o nejlepšího kamaráda. A asi bych vybral to druhý, protože pro mě asi jako jedna z největších životních lekcí byla to, že mě vlastně kamarád jakoby okradl s tím, že to potom zatloukal, pak jsem vlastně přiznal, pak mě okradl znova a úplně mě jako odřízl od svého života, takže jako svým způsobem vlastně moje největší životní lekce. Já nechci úplně konkretizovat, ale prostě okradl mě kamarád takovým jako nehezkým způsobem, s tím, že mě potom odřízl vlastně jakoby ze svého života. A to pro mě byla největší životní lekce, protože já jsem ho považoval za nejlepšího kamaráda, byl to takový ten kamarád, se kterým můžeš mít takový ten svůj humor, jak to ostatní lidi nechápou, že kdyby to ostatní lidi slyšeli, tak si myslí, že jste jako blázni. Takže to prostě pro mě byla jako extrémní rána, protože
Já jsem u toho kamaráda vlastně našel oporu ve chvíli, kdy se mi vlastně zesral ten vztah, který pro mě strašně moc znamenal. A vlastně pak jsem přišel i o toho nejlepšího kamaráda, kterýho jsem bral jako takovou tu hlavní oporu v nějaký mý životní jakoby situaci nebo chvíli, kdy jsem se třeba necítil úplně nejlíp. A ve chvíli, kdy už to vypadalo jako, že to možná bude v pohodě, se stalo tohle a od té chvíle jsem takovej trošičku hodně paranoidní jako vůči lidem kolem mě, takže asi tohle. Tato? Já za sebe řeknu určitě to, že ani ne, že si myslím, jsem přesvědčený o tom, že jsem v poslední roky, dejme tomu posledních třeba 7-8 let, jsem doslova světlo pro moje kamarády, blízký a spolupracovníky, protože reálně jakoby tahám spoustu lidí nahoru, ať už v osobním životě, ať už v kariérním životě. Snažím se tady opravdu být pro každýho a vlastně ani nejenom pro lidi, který znám a který mám rád, ale když to jde, tak se snažím pomáhat, kudy chodím. Protože jsem k tomu jako hlavně vychovaný, takže to není něco, že bych si chtěl jako nahnat nutně karma body, ale prostě přijde mi to takový jako normální. A vím, že ne vždycky jsem byl tenhle typ člověka, který prostě věřil v nemožný. Ten, kdo mě zná, tak ví, že já prostě na nic neřeknu ne. Všechno jde podle mě vždycky vyřešit, na všechno se najde nějaký řešení, všechno jde nějak zvládnout, ale pamatuju si, že když mi bylo 21, myslím, tak jsem poprvý málem umřel. A bylo to mým dočiněním, že jsem byl jsem prostě jako magor. Celý život se mi děly nějaké jako sračky, za některý jsem si fakt nemohl, některý jsem si vyloženě jako udělal sám. A dostal jsem se v životě do takové fáze, kdy jsem reálně fakt jako nechtěl žít. A já přitom jako nesnáším takový ty ubrečence, co si udělají jednu čárku jakoby žiletkou na zápěstí a tvrdí, že se chtěli zabít. Já jsem reálně se jako pokusil o to jako se zabít, málem se mi to i podařilo. Zachránil mě tehdy můj bývalý DJ. A skončil jsem v nemocnici s těžkým otřesem mozku a ještě jsem měl nějaké jako následky, hlavně i psychický. A vím, že ten den mě chtěli zavřít vlastně i do blázince, což je hustý, že to říkám zrovna takhle veřejně, ještě takhle na video. A že jsem o tom nikdy nemluvil, takhle veřejně. Ale chtěli mě zavřít vlastně i do blázince, málem jsem i umřel. A ten den ve mně umřel tady ten starý Erik, který byl uplakánek, který neustále byl v nějaký jako depresi. A uvědomil jsem si tehdy, že vlastně jsem byl tak moc blízko smrti, že chci vlastně ve skutečnosti strašně moc žít. A byla to natolik silná lekce, natolik silný okamžik v mém životě, že od té doby reálně, a jakože jsem zažil takových věcí za tu dobu, já nevím, že jsem se třeba vyboural ve 150 na dálnici, ne mojí chybou, a spoustu dalších věcí, několikrát jsem skončil v nemocnici, několikrát mi chtěli lidi hodně jako ublížit a tak dále, a jako myslím i fyzicky. A pokaždý jsem všechno přežil v podstatě jakoby bez škrábance. A od těch 21 let jsem doslova několikrát přežil svoji smrt. A já prostě si stojím za tím, že jsem nesmrtelný a že dokud prostě nerozdám toho světla tolik, abych sám mohl vyhasnout, tak prostě budu žít. A tady to všechno vnímám jenom díky právě té životní lekci, kdy jsem jako naprostej hlupák a nevděčník se snažil připravit o svůj život. A už bych to v životě neudělal. V životě už bych si nesáhl na svůj vlastní život. A vím, že tohle mě budu vědět celý život, že takhle budu mít, že mě to vyloženě naplňuje. To nějaká jako určitá síla vnitřní. Že všechno se dá vyřešit, všechno se dá zvládnout a nemožný neexistuje. Takže tohle byla pro mě asi nejcennější životní lekce. I když se na to dá koukat jako na nějakou slabost, tak já to beru jako příležitost k tomu se stát silným. To se nemůže rovnat, ale tyhle dvě věci. Tak asi tomu, co jsi chtěl zabít, to dám. No ahoj. Romča, ahoj. To je hrozný, hele, proč vyhráváš pořád? Já nevím, čím to je. To je strašný. Já jsem říkala, že tě vyhodím hnedka na začátku, ale to nejde. Pardon, to je, nerad jsem tě spolu. To je hrozné. To je hrozné. Přes
takhle končí tohle video. George ušel na záchod, takže jakoby na rande, myslím, ne na záchod. A tímhle to končí, sleduj nás na Instagramu a procházel holčičí záchody. Lehnu do postele mezi tebe a tvojí mamku. Nasral bych jim pod polštář. Prdnul bych si jim do ksichtu. Do šoupar. Zahradu, tady ke mně. Prážově domů. Máš ráda slunce? Tak já bych tě vzal tam, kam tam kde nesvítí. A to do prdele. Striptérka nebo šlapka, kdyby musela doma dělat praxe. Já si chtěl bych nějakou šlapku domů. Ale nechtěl bych prostě šlapku, co roztahuje prostě za malý peníze, když už tak ať jde za velký. Ten, kdo říkal, že by chtěl mít šlapku. Oba dva chtěli šlapku. My chtěli oba šlapku, jak každý jinou. Asi bych jí dal na žebra, no. Když bude na záchodě někoho jinýho, bez bych jí co nedal od města, tam bych jí nechal jít pěšky. Na pjatý, potřebuji sami na žebra jednu. Já nepiju pivo, já nepiju ani alkohol celkově. Já všechny tady ty věci, co jsou spojené s těma jako závislostma, ať už je to alkohol, ať už to jsou, už je to nikotin, jako cigarety, jakýkoliv drogy, tak já jsem byl od malička směřovaný k tomu, aby jsem prostě jako nic z toho ne-